Bylo vidět v prvním polovině, hráli takovou prostou pivku i účinnou. Přetivko nám dělalo nám to duše problémy. I potom v druhé polově vyšli jsme trochu víc, že už nemohli tyhle hrát s dlouhými pivkami. Dla nás to bylo výhodně lépe. Z počátku také trochu nervové spotkání. Myslím, že po té střelné bramce, co to střelili jsme, tak se trochu uspokojili. I potom už myslím, že hrali jsme dužo lépe. My jdeme teraz meč od meču i chceme vygrývat, zdobývat punkty. Teraz nám se to daří i chceme taky v kole jít dále. Družina má charaktery, výšaj to znovu pokazali jsme.